chci vás uvítat u divadla jménem Slanina útočí. Mami, kdy přijde táta? Za chvíli. Já už jsem tady. Ahoj, Ahoj. Tak jo, asi se půjdeme najíst, co vy na to? Jo. Já se půjdu podívat ven. No dobrá, já to tady mezi tím dětem připravím. Jo. To je krásné město. Haha, já Slaniňák to tady celé zatopím tukem. No nic, jdu domů. Co se stalo, mami? Jo, co se stalo? Zase se vrátil. A kde? Slaniňák. No tak to se musíme schovat do krytu. Rychle. Haha, já Slaniňák to tady celé zatopím tukem. Tady vidím krásný tuk odtékající do vody, který pak budou pít. Pořádně budou tuční. A já to tady celé ovládnu. To ti nevíde. Jak to? Protože zdraví vyhraje. Mňam, dobrá sladina. Konec.